Takže čo je zdi, zdravím vás u dalšího videa. A máme tu video takové netradiční, bude patřit do nové série. Což ta série se bude jmenovat Pondělní hovadiny. Možná vám to trochu připomíná od Flygana, což jsou nedělní blbosti, jako vlastně. Já jsem vzal ten nápad, že prostě budu dávat tady takové video pouze v pondělí. Jinak jako to fakt budou doslova hovadiny. Takže asi takto no. Přejdeme k samotné hovadině. A ta je, že když přeletíte trochu na hra váním Hellspy, tak vám začne tancovat. Ano, přesně tak.